Civilizaci a její budoucnost nikdy netvořili mrtví nebo nenarození lidé. Jak skončily velké civilizace před námi? Májové, Rapanui, stavitelé pyramid. Proč už nechceme postavit sochy Moai? Proč nemáme zájem stavět pyramidy? Principally, any civilization is determined in time, which means final. Proč ty slavné civilizace ztratily svoji sílu? Nikdo je nevyvraždil. Nezabila je žádná nemoc. Vyšly z módy. Přestaly být trendy. Lidské zvyky se změnily. Kolik máme času, než vyjdeme z módy my? I don't know. I believe there's a window of time, but I don't know how big it is. Co je základem civilizací? Rituály? Náboženství? Peníze a moc? O co vlastně v životě jde? Zrušili jsme rituály. Vysmíváme se vlastním hodnotám. Pohrdáme elitami. Co když teď vyjdeme z módy my? Všechny ty obehrané písničky jako globální oteplování, CO2 a El Niño jsou jen důsledky. Tento film je o příčinách. Je tu ale naděje. Budoucnost tvoří ti, kdo jsou živí. O naší budoucnosti tedy bude rozhodovat kdo. Přišel čas se o tom dovědět víc.